Peace Run neboli mírový běh je nejdelší štafetový běh s hořící pochodní, který každoročně zavítá do více než 140 zemí světa. Letos se ale kvůli zjevným okolnostem běžela speciální trasa, a to z nejvýchodnějšího bodu České republiky do toho nejzápadnějšího. První srpnový čtvrtek dorazili běžci i s myšlenkou míru do Lednice. Za myšlenkou mírového běhu stojí Sri Chinmoy, což byl filozof a sportovec, takže on spojil jak tu filozofii, tak to sportování a v roce 1987 vlastně vymyslel, nebo přišla ta myšlenka, že budeme s tou pochodní běhat a ten běh je jako prostředek opravdu, který nás dostane, spojí s těmi lidmi a je to krásná jako myšlenka opravdu to, jak prostě spojit lidi různých národností, různých vyznání, různých barvy pleti, protože všichni v sobě vlastně v tom srdci máme určitou touhu po míru, po radosti, po lásce a ta pochodeň vlastně to symbolizuje všechno. Na trasu dlouhou 900 kilometrů se sportovci vydali 1. srpna a do Lednice dorazili ve čtvrtek. Přivítal je zde místostarosta Lukáš Dora spolu s kastelánkou Ivanou Holáskovou. Sportovci si tu oddechli, občerstvili se, porozhlédli se po zámeckých prostorech a zaspívali hymnu Peace Run. Jedná se o mírový běh, takže já určitě jsem protagonista toho, aby ve světě byl mír. Opravdu nemám rád zbraně, nemám rád války a myslím, že tohle je jeden ze způsobů, prostě, jak toho dosáhnout a myslím, že svět by bylo o něco lepší, kdyby se ve světě neválčilo. Určitě budu rád, když lidi budou prostě k sebe milejší. V dnešní době se mně zdá, že chybí trošku pokory, chybí trošku tady těchto věcí, které prostě bývaly zvykem v dřívějších letech a toto si myslím, že by mohlo přinést něco lidstvu. Letošní rok měla ta pochodeň proběhnout všemi evropskými zeměmi. Začali jsme v Portugalsku, kde vlastně s prezidentem Portugalska a Španělsko, ale pak jsme teda ze zjevných důvodů museli trasu přerušit a mělo se ještě končit v České republice, takže jsme si říkali, že by bylo škoda, aby jsme vůbec tady neběželi, takže jsme udělali takovou náhradní trasu, kdy vlastně běžíme z nejvýchodnějšího bodu České republiky za Jablunkovem vlastně z polských hranic až do Aše, je to 900 km a potrvá nám to nějakých 15 dnů. Aktuálně právě pokračuje ten celoevropský běh, kdy vlastně ty kilometry, které jsme měli skutečně uběhnout v té dané zemi, tak je každý běháme, prostě já jsem ze Zlína, takže já třeba běžím ve Zlíně 10 kilometrů a tak jakoby tu trasu virtuálně proběhneme. Symbolem běhu je mírová pochodeň, kterou mimo jiné pozvedli Václav Havel, Michal Gorbačov, Nelson Mandela, Matka Teresa, papež František a další významné osobnosti. Kromě nich se ale s myšlenkou seznámila také spousta dětí, které sportovci navštěvují a vysvětlují jim podstatu myšlenky běhu. Vlastně navštěvujeme školy a snažíme se jim nebo vlastně předávat a sami vnímat to poselství, že mír nezačíná někde jinde, ale začíná v srdci každého z nás a že každý můžeme udělat ten svět jako lepším místem. My jsme oba běžci a přítel už Peace Run zná a jsme strašně nadšení vlastně z té myšlenky a zkrátka to máme rádi, takže jakmile jsme objevili, že se Peace Run běží i přes Lednici, tak nebyla jiná možnost, než se nezúčastnit. First of all, I really like to run. That's one of my favorite sport. Za prvé, já velmi rád běhám, je to můj oblíbený sport. Za druhé se zajímám o seberozvoj a zajímá mě, jak se mohu zlepšit nejen já, ale jak mohu přispět ke změně světa a udělat ho lepším místem. Také se snažím jít dobrým příkladem a s Peace Runem to jde perfektně. Potkáváme se s dětmi ve školách a můžeme jim být vzorem a třeba se taky rozhodnou udělat něco dobrého pro svět. Every year we organize Peace Run and if I can manage then I also try to join. Peace Run organizujeme každý rok a pokud mohu, tak se zúčastňuji. Přijela jsem večer do Zlína, pocházím z Maďarska. Je to velká pocta být v tomto krásném týmu. Běžíme evropskými státy a nyní jsme tady, v této krásné zemi. Lidé tu jsou velmi vnímaví. Dětem se snažíme předat velmi jednoduchou zprávu, že mír začíná v nás.
pochází z našeho srdce. Nepotřebujeme čekat na rozhodnutí politiků či vlády něco změnit. My musíme s touto změnou začít sami ze srdce. Zaujalo vás poselství Peace Run? Může se běhu zúčastnit úplně kdokoliv. Vlastně ta trasa i kontakty jsou na našich webových stránkách mirovýběh.cz a opravdu kdekoliv na trase se k nám můžete připojit, budeme moc rádi. Come on.